Duben, tam si na tě počíháme. Pod dubem, za dubem, tam je voškubem. Jou, pežníci spolu volání to, jsou páni, to jsou páni. Jou, pežníci z profese, nejlepší jsou v okrese. My řekneme ruce vzhůru a hned máme peněz hůru. Já, kde jiné řemeslo, nikdy to jim neneslo. Pod dubem, za dubem, tam si na tě počíháme. Pod dubem, za dubem, tam tě voškubem. Lou, píkoupí chytrá kloupí, dej, jsem cukr, dej, jsem kroupy, seď, formáku na houni, pře, padli tě v ráhouni. Lou, pežník je nesmlouvavý, lou, ten ho strašně baví, co, šlohne to nevydá, jelikož je nelida. Za dubem, tam si na tě počíváme. Pod dubem, za dubem, tam tě počíváme. Příjemný sobotní podvečer vám přeji jménem všech hlavnostních ochotníků. Rok utekl jako voda a máte nás tu zase. Loni jsme na těchto prvních topili doktora Mráčka. No a letos se s námi podíváte do hlubokých českých lesů za starým loupežníkem Lotrankem, který zjistí, že má dospělého syna. Ale protože svět je malý a o náhodě v něm není nouze, nezůstaneme jen v české kostiny, ale vydáme se také do dalekého soukázu Solimánského, kde mladý Lotranko zachrání jednu smutnou princeznu. Já vám přeji krásný divadelní zážitek, pohádka o Lotranu a Zobejda v podání ochotnického souboru Lavováče právě začíná. Thank you.
zásady. Jsi uklapuj. Vyjde. A tak je zajímavý, že čím víc máme, tím víc. Čím víc máme, tím víc krademe ty z tebo. Matiško, co dělá můj synáček? Už spínká. Jo, spínká. A papal? Jo, papal. To je zajímavý. Na vlastní dítě člověk nemá čas. Kdy já ho jenom viděl naposledy, už ani nepamatuju. Až vyroste, dám ho do školy. No co se smějete, že na to nemá? Jestli on jího do nějaké školy vemou, ono počítá. Takový nebo. Jaký nebo? Co jste udělal s tím synáčkem? Kde je? Tam. Pojď dál do mě. Ty voláš do moje malé. Nejseš polvané. Co to je? Morse hady, to jsou mi ale události. Člověk se plahočí, tu obživu zhání, na dítě nemá čas a ono mu to tady za tím takhle neroste. A mě bylo hned teď, že mi tady nevysej žádné pleny. Tak to vidíte, takhle přerostí. Mám do žádný školy, to je to nevím. Teď ani nevím, dítka, co to je. A se chodí kouká do nebe. Jenom zimně, to slyšte. Ty máš obrázkové knížky v nosi. Co jste ukradl tomu kupci z Mexika? A to bychom se na to podívali, jestli vemou nebo nevemou. Chceš do školy? Vykopat, očkyvý, učesat, vomlít. Ráno nebudu do školy. Tu mě jen si školu dám, protože na to mám. Tak, to bude. Ať to se něco zvolí. Než sebe na chlapci, tak to šáhni do kapsy. Když mám už písmena, stane se s ním proměna. Když mám už písmena, že nemůžu narovnat, jsou tu hodlé.
paní starostko. Číkejte mi, já to představená tady. A aby bylo mezi náma jasno, má to představená, já nechci myslím kafarňáka, tedy farář. Rozumět. Jistě, jistě. Chcete si nově poskytnout vzdělání světské? No, to je možné, že? Ale po někud drahé. Mama. To jsou Louisovy. No, toho můžeme naučit francouzsky. Merci, merci. Marky, no tedy i německy, danke schön. A ta je taková směska, možná jo. Takový peněz, dobrý muži, kde jste to sebrali? Kde se dalo, muži se dalo, kde se dalo? Tak si jdu. Nechávám tě tady, hlavně se musíš učit. Ne, že mi uděláš tu studu. Ano, tady. Pane, pane, pan Lutrando, my se o něho postaráme. Tatínek. Co dělá vlastně tatínek? No já nevím. Ráno se jde dnu do údolí a večer se vrací se zlatou. On je asi zlatou. Tatínek, podnik je asi zlatý. A co paní matka, počítám, že bude domácnosti? Já to měl mateřku. Mateřku? Neptej se. Říkali, neptej se. Ptal jsem se, ale říkali, že ptej se. Aha, tak pojď, musím ti to tu u nás všechno ukázat. Daleko, vše daleko, z horké, zemi horké jako plotna, za pouští písečnou moře Sargasového je sultánství solimánské. Tam vládne sultán Solimán. Má velké břicho a velké starosti se svou jedinou dcerou krásnou, ale nemocnou princeznou Zubejdou. Tolik léčitelů, mastičkářů, ranhojíčů a zažítávačů se sjelo, aby nešťastnou princeznu Zubejdu uzdravilo. Dobrý muži, kam pak jste to vydal? Ale jdu cestou, necestou, který jdou dlouho do království Solimán. Slyšel jsem, že princezna tohoto království je delší dobu nebo. A vyjdete léčit? Spíše potěšit, abyste věděli, že s tím českou výžu, tedy výžutéry, a snad ta česká krása potěší smutnou. Jsem tak ohlášen a mám dovoleno přijet. Sultán už na mě čeká. Tak ať se vám to povede a snad po hlavu nepřijdete. A pozdravujte šťastnou cestu. Jo, mi dobře, dobře vyhlídí. Jeden kolega sultán by jich chtěl, strašně bohatý, má šestiše. Ale jestli bude takhle blidá jako sultáček, tak nevím, nevím, jestli bude tak to je zlé. Česká bižuterie vždycky rozjasňuje dva. A co je kráčí bolo? No právě, že nic, ani na procházky nechodí. A to se mi koupil celou sadu pro vás. Zubejdo, horočíško, kam chceš jít dneska na procházku? K rybníčku? A nebo do Branýsa na tržnici? Tak jdeme do Branýsa na tržnici. Tržnice! Rybí, rybí, rybí! Thank you.
přivolá pravý, nefalšovaný, studovaný doktor. Kde pak je matička a šarlatán? To není ono. A jak se to je dobré, ale jak se pozná pravý, nefalšovaný doktor? Pozná se podle toho, že začíná dr. Tak například dr. Číšková nebo dr. Kůze. Nemá ten doktor, má ten doktor. Já bych vám to měl radši napsat, protože ty vaše blinky háky... Pozem! Yes.
Takže pane Hustíku, ukážu dáme škola čtení koná. Dobrá, když se. Tak to by nehodila. Pořád to bych chtěla, aby se stalo v běžící a že to se potřeba.
Jmenuji se Drnec. Drnec.
něho. Dnes jste kdo? To on! Drnec! Pane, ty teď uděláš, že budeš znám. O, dopadlo! Dopadlo, protože náš sultán Sulejmán. Vládce náš, sluce, jasné. Tě potřebuje jako sůl. Ty budeš bohatý, jako se ti nezdálo v kosteli toho. Tady, forši. Práce za ně, bývá lépe placena. Měna je to tvrdé. Jášku, paní dobyslavu, musel bych se zeptat mojí ženy, Máni! Když vy u vás muset to ženy! No ona totiž šla do lesa na volnutky do uchy. No a tam je! Ahoj Máňo! Co je to za divný lidi? Pojďme na hlava. No, teď teda vypadá, co jsem na tom život ještě neviděla. To nejsou hrnice, ale půlkory. A že jsi neviděla, z toho si jste děli. Za mnoho jíte, kde všude je dost na dost. No, to je na dělení. Na ten hrnitelný vůd, teď muset jít s námi, kde u nás naši princezu leží. Vy myslíte, že náš táta u vás si viděla na novou střechu? On bude zbohatý! Tři střecha na sebou bude mít! Táto, slyšíš to? My mít jenom jedna chalupa, pomůžeme ti dvě prodat. Putování, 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 zapěrání.
Už jedou! Nejedou. Nejší, díváš se pořád jít nedaleko, jen máš povrátce, ne? Už jedou. Už jedou. Ano, už jedou. Ano, už jedou. No tak vidíš, když se díváš pořád jen tak jedou. Vidíš, že to není srdce. Náš nejmilostivější pane Sultáne Solimáne, vládce na... No tak tady už. No, musíme. Vládce náš, slunce naše jasné. Přivádíme ti vyhlasné Olek z království české. Je to doktor Nec a píše se přesně podle tabulky. Je patrno, že jsme právě na toho pravého. A ještě k tomu duplovaného, protože nejenom drž, nec, ale ještě k tomu drž poště. A tamhle toto je jeho pravá ruka, Lotrando Assistento. No to se podívej. A kde je pan Lustig? Pan Lustig zajat v boji s českými lidmi. My sami. Náš doktor, a teď tady jsou. Tak pojďte, doktore, pojďte jim prohlédnout. Máš jim prohlédnout, ne? Já vás mám. Dojde. No, holka, jak se líbka. Já to se mi to nelíbí. Mně jo, ale nevěc. No, mě tady, ale je taková drobá, co tento. Nedobrla! Co ti dám? No, no, samý odborný lékařský pindy. Aha. Humená je jak šindel, žádnou barvu nemá, nic to není není. Já myslím, že ta holka barogí. Zase pindy? Tak to vidíme tak. Řekni jim, že to teďka kdo jí nevyléčil, dostal rákosu. Ale od teďka, kdo jí nevyléčil, šumit a hladit jim. Aspoň ušetříme náklady na zpáteční cestu. A můžou mít lidi pít. Poté řekl vám to se slovou. Ale kousek od večeří, že to si dělá. Ale vy mluvíte po našem, paní? Jo, mluvím. Víte, já jsem jenom dostá hluba a slutá na něho sedá. Ale podle mě vidí, že se mě přitomíčejí Marekoska, no, ahoj, ty, Jan.
doktor Moště, ale trvoště. On je dřevorubec. Čeho myslíš, že má taky lepší látka? Ty ne, doktor? Jo, ne, doktor. Takový velká pluma. Říká, že princezně někdy tři věci, tři obyčejné věci. No, mají to tady zarovný ani hrůza. Tam, kde nesvítí slunce, se drží vrchlota, plíseň až hoří. No kam nechodí slunce, chodí léto. Co kdyby se to tady? To není špatný nápad, ale vzal bych to od podlahy, žádný pižrování, no? Synáčku.
Maminka, ale jak to, že se jmenuješ Lama? Jsi to jméno opakuj pořád dokola. Lama. Mama! Pane Drnec! Já nejsem si... Jenom bolestro. Opravdu, tatínek nemá nic proti tomu, abychom se měli rádi. Nejdřív slušno, že jste každý z jiné země a že to není rozumí. Ale vrčela se to. Je obyčejné věci, princezna potřeba uzdravit světlo, vzduch a lásku. A teď je má všechny. Svět je malý a ona hodně tu není. Jsou páni lou, pešníci z profese, nej, lepší jsou v okrese, my.